Čus a všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video. Takhle začínáme ve skříni. Jo, mám vás položené tady. Protože se jdu teďka obléct, právě jsem si udělala svůj make-up. Je asi 5:30 ráno, jakože fakt nekecám. Jo, dobře, tak kecám je 5:40, ale vstávala jsem 4:30, jo, aby bylo jasno. A v dnešním videu vám vlastně ukážu, jak probíhá můj den ve škole, akorát bude to o trošku zpestřenější, jelikož dneska je pátek, což znamená, že je fotbalová hra, nebo prostě fotbalové utkání naší školy. Takže ten den bude trošku zajímavější, bude se něco dít ve škole, potom bude večer fotbal, takže jsem vám to chtěla celé natočit, protože oni tady ty fotbalové utkání berou fakt vážně. A bude to podle mě hrozně zajímavé. Dneska ráno jedu autobusem, který jede v 6, protože než vyzvedne všechny ty děcka, to trvá hrozně moc dlouho, takže na můj zastávce on prostě zastavuje v 6 ráno a ve škole budu až nějak v 8, což je prostě brutální. Každopádně jsem vás chtěla vzít s sebou, aby se to viděli, jak to asi tak vypadá. A já se jdu teda obléct a ozvu se vám. Mě prostě neuschlo tričko, v kterém dneska mám být, jako by v tomhle. Ještě jsem vám chtěla ukázat můj nový batoh do školy, koukejte. Všude ještě tma. A můj teďka mě teda hodí na autobusovou zastávku, která je asi minutku s tady, tak abych nemusela čekat venku. Mě už teďka skončila škola, takže čekám teďka na svého hostačku, který mě vyzvedne za chvilku a pojedeme domů. Pak bude fotbalová hra, takže vás vezmu sebou. Takže já už jsem konečně doma a půjdu si udělat něco rychlého na jídlo. A pak se asi udělám vlasy, udělám si znovu make-up, převleču se a pojedeme asi tak za hoďku. Jelikož nemám čas na nějaké extra jídlo, tak já si vždycky dělám tady tyto zabalené jakoby tacos, které jsou plněné masem a sýrem a je to nejlepší věc na světě, kterou jsem kdy jedla, fakt. V Česku to asi neseženete, ale tohle je fakt nejlepší věc na světě. Ještě jsem si koupila ledové kafe na zítra, takže s tam teďka udělám led, aby to zítra bylo dobré. Toto je další nejlepší věc na světě, kterou jsem kdy pila. Já nesnáším jakoby kafe a toto je prostě ledová káva s příchutí z kořicových, prostě víte, jak máte v Česku takové ty brýle, jak mají jednu část makovou a druhá je taková skořicová, tak to přesně chutná takhle. Prostě káva s příchutí těch skořicových brýlí, jo? Nejlepší. Vždycky přijde, že tady ty suché šampony prostě nic nedělají. Že ty vlastně jsou pak ještě horší.
Slyšeli jste to pípnutí? To byly moje tacos. No dobře, možná je to trošku lepší. Co myslíte? Každopádně tady to tričko. Já tady dám radši ruku, aby mi to YouTube nesmazal, jo, ale vy chápete, co na tom je, jo? A je to vlastně značka mého kamaráda a je to strašně cool nápad. Je to hrozně hezký střih a vypadá to prostě mega dobře. Takže tady máte Instagram, kdybyste si to chtěli náhodou objednat. Dokonalost. Co ten hezký s pečou. Let's go.